Das ist ein Schnellbuch da. Ja, ja, Wurf. To si to bude v detailu, ne? Co? Myslíš mi duška? Tam si to bude v detailu, ne? Editor Harry, vole, nemá co říkat. Ať jde sem, vole, si natáčet, vole, celky. Píči, jsem ztratil míč, ty vole, kde je? Stejně tu prodlužku k tomu GoPro. Slyšel jsi mě, někdo může smotat tu prodlužku ke GoPro? Třeba bych si přepnul ten Dčko. Dobrý. Vracíš? Buďte. Bych si radši smotal tu prodlužku a nech to tam přepínat Jakuba. Páno Sota, budeme středat, dobré? No, no. Bude přerušeno. Předáme! Já potřebuji si vypnout NDčko, dej tam nějakou vracečku. Ha
Kam ten burz zase šel, vole? Nešel do vipu, přesně, vole, tady pošel kolem mě, vole. Zase žere, vole, furt. Tyhle mě tady bliká, vole, open, vole, ND off, ty vole, tak dělej. Snad mi neuteče. Jsem to přepnul, vole. Tak doufám, že jste to ve vracečce, vole. Piči. No, ve vracečce není grafika. Musíš zmáčknout auto tlačítko vedle toho, vedle ty páky. Už ji taky cítím, tyhle, tady kde mi kape, jakoby kde se držej louže, vole, tak tam už propustí, jak to máš starou. Jaký máš dlouhou, vole? No, tak to už to, vole, není samrsí, vole. Říkám, tam kde se drží voda, už to cítím na kůži.
nějak tak, no. Nezávidím tu český Gustovi na tom skutru domů. A v hřišti číslo 2 se Dukla dostala do vedení 1-0. Prapostřelil hráč číslo 10 Adam Vlček. Dukla Prague, goal scored by number 10 Adam Vlček. Ne, nemáš nějaký ubrousek? Jo. Zápasu mezi Dukou a Trenčínem odskutou, co vlastně vede o jeden gól. Tak jdem na to, ty vole. Do piči.
Co tam určitě s vratečkou nebo co? Thank you.
to brzdí v těch loužích, ty vole. Vrátil? Thank you.
Tak hřiště číslo 2 právě skončilo utkání mezi Duklou a AS Trenčín. Pražský tým zvítězil 1-0. Tak se pozná pan kameraman. Ty krávo, hele, šance, vole, malem to spadlo do brány. Takhle se pozná pan kameraman, vole. Kurva, ty vole. Žlutý, vole. Hřiště číslo 1 se Porto dostalo do vedení. Branku střelil hráč číslo 17, Jorge Teixeira. Čechčí je, vole. Thank you.
Jste někdo zbalil tu prodlužku? Ty vole, to je prochcená rozejtá, vole. Takhle, dáme to takhle, nech tu zeme si, vole. Prostě mu řekni, vole, ať jde smotat tu podlužku od GoPro, vole. Konec, vole. Tak tam hoďte replay, vole, ať to můžem zabalit. Poslední utkání dnešního hracího dne je ten playlist, zlámy, dole, vole. Proto...